Já vás vítám u posledního dílu Battlefieldu, datadisku Cesty do Říma. Čeká nás v podstatě už bojování na severu Itálie, což znamená, že italské tažení je víceméně už ukončené a teď už jenom likvidujeme zbytky Němců, kteří se na území Itálie nacházejí. Čeká nás bitva na Monte Santa Croce. Tak pojďme na to. Opět v roli Francouzů, přičemž opět si zvolím ženistu, bohužel v tomto datadisku žádná jiná specializace, kromě zdravotníka a ženisty, nemá nové zbraně. Trochu jiné by to bylo, kdybychom hrali za Italii, protože Italové mají novou zbraň pro střelce, ale pro ty ostatní bohužel ne. Nicméně, tahle ta mapka, jak jste mohli vidět, je opravdu velice zajímavá v tom, že naše hlavní základny, tím myslím naše francouzská i německá, jsou strašně blízko u sebe. Vlastně nás odděluje jenom taková úzká říčka. Nakonec na nás bylo jenom dělostředstvo Priest, co se dá dělat. Tak pojďme dopředu, doufám, že náš řidič ví, co dělá. Protože Němci už mají 3 body zatraceně. To vůbec nevypadá dobře, musíme si pospíšit. No tak jeď. To je. Ach bože. Ten chlápek je opravdu úplně marnej. Tamhle je vidět do hlavní základy Němců. Nachází se tam momentálně nějaký voják, co projíždí v jeepu. Asi se měl nepodařit sejmout, ale aspoň zkusím párkrát vystřelit. Kdyby náhodou. Ale je to marný. Možná ho ale sejme náš tank. Mohli bychom zkusit tu řeku úplně klidně přeplavat a dostat se vlastně přímo do jejich základny. A možná, že to není špatný nápad, protože oni tam nějaký vozidla mít budou. Ale musím si pospíšit, protože Němci už mají 4 body, my žádnej a vymíráme. To je opravdu prekérní situace teďka. Urychleně potřebuju nějakou palebnou podporu v podobě nějakého tvrdého tanku. Podle mapky tam Němci tanků mají hodně, tak já budu spoléhat na to, že naši francouzský spojenci dokážou zabrat aspoň 4 body a zvrátit, zastavit to naše vymírání, protože nějak je to opravdu průšvih. Uvidíme. Každopádně vypadá to na pěkně drsnou, náročnou misi. Jo, tak Němci tady mají opravdu spoustu vozidel. Jeep, Vespe, tamhle ten tank. Ale mě zajímá především tohle štuk. No a teď rychle na bojiště. Rychle, než to prohrajem. A sakra, to snad není možný. Němci úplně totálně dominujou. Už mají 5 bodů. Pro nás to vypadá opravdu hodně špatně. Naši Francouzi se konečně rozhodli získat alespoň 1 bod. Tohle je opravdu hodně, hodně špatná situace. Musíme se okamžitě dostat na frontu a okamžitě zabrat nějaký bod, protože naši lidi jsou úplně marní. To je až neuvěřitelný. No, máme 2, to je pořád málo, pořád strašně málo, potřebujeme víc. Ale tady jeden bod je, tak já ho zkusím zabrat. Ať se to podaří. Vlajka už je vtažená. Jo. Vlajka je naše. Frčíme dál. Takhle okolo kopce. Pokusím se získat jednu z těch základen nahoře. Uvidíme, jestli to vyjde. Každopádně situace se konečně vyrovnala. Takže už nevymíráme, ale samozřejmě je nás o víc než 20 méně, takže prostě to je špatný. Musíme se pokusit to nějak zvrátit, protože jinak nevím, zatím to prostě prohráváme.
No, ale jsem na kopci. A teď máme možnost zabrat další německou základnu. Tak hlavně rychle, než se tady objeví nějaký nepřátelské jednotky. Zatím to tady vypadá prázdně. Jo. Tak a už to průběh bitvy už se pomalu obrací v náš prospěch. Němci začínají vymírat. Pojďme na samotný vrchol. A sakra. Netrvalo to moc dlouho. Pojďme zabrat vlajku na samotným vršku Monte Croce. Zatraceně. Tohle nebude jednoduchý. Krucinál, no jo, rána od dělostředstva, to je opravdu znát. Rychle tu vlajku stáhnout. Aby se tady nemohl nikdo další spavnovat. Jako inženýr teď můžu vyskočit a rychle si ten štuk opravit. Sice to chvíli potrvá, ale to vůbec nevadí. Tak, paráda. Kopec je náš, ale koukám, Němcům se podařilo sebrat tu základnu, kde jsme byli předtím. Takže se budeme muset vrátit. Jo, hezky se proleď. Hele. Haha. Hezky. Tak, rychle. Rychle to zaberme. Ještě kousek. Jo, a je to opět naše. Tak a přemýšlím, co teď. Bylo by ideální zabrat tu poslední vlajku, která zůstává prázdná. Není to zase tak daleko, tak si myslím, že bych tam mohl zajet. Nad hlavou nám ale prolítají bombardéry. A co pak to tu máme? Ne, vstůjte! Jo. Stihl jsem je sejmout jen tak, než chtěli zdrhnout. Tak, vlajka je naše, ale teďka zase Němci stahujou tu druhou vlajku. No, tak to je opravdu tohleto. Ale ta mapka, to je strašná přetahovaná o vlajky. Ostatně vidíte, jak jsou strašně blízko u sebe. Máme tady v podstatě 7 vlajek a všechny v těsné vzdálenosti od sebe, takže tohle je opravdu mazec. Ale teďka teda totálně dominujem. Němcům zbývá poslední vlajka. Pokud bychom ji dokázali zabrat, tak vyženeme Němce zpátky za mosty. A to by bylo opravdu super. Zkusme to. Máme tank, máme štuk. Mohlo by to vyjít. Jo. Vymul jsem 2. Bylo by to ale nějakou podporu, protože sakra těch tam je, těch Němců. Tohle vůbec nevypadá dobře. Tak teďka jsem to schytal. Mám pocit, že na mě někdo hodil granát. A opět. No tak, ale tohle je špatný. Tohle je špatný. Potřebuju urychleně opravit štuk. A sakra, ale není čas. Teď mi ten jeep někam projel. Mám pocit, že projel někam za mě. To je pěkně špatný, ale musím urychleně pokračovat v tom opravování. Tak, ale někomu se podařilo na malý okamžik tu léku vtáhnout, jenomže už ji zase mají Němci. Tady mám pocit, že to prostě já sám samotný prostě nezvládnu. Chtělo by to pomoct někoho dalšího, aby nám pomohl to tady dobít. Protože teďka jsem to totálně zvoral, jak jsem se tam naplet do toho před to dělo, před ten flak, tak teďka jsem to opravdu schytal a musím zase opravovat. Vůbec to není dobrý, těch Němců tam je opravdu strašně moc, pořád se tam spamujou, zdá se všichni. A když tam nemá žádný vlastně vozidla, žádný tanky, tak i tak prostě dokážou
díky tomu obrovskému počtu, kolik se jich tam naspamuje, tak dokážou ten bot udržet. No a taky hlavně kvůli tomu, že my tady nemáme žádnou podporu, jsem na to vlastně prakticky po celou dobu jenom sám. A sám ten bot asi opravdu zvládnout, zabrat nedokážu. Ačkoliv teda Němci to dostávají opravdu tvrdě od nás. Teďka tam je náš Jeep, tak možná se podaří něčeho dosáhnout, bylo by to super. Ale těch Němců tam je pořád hodně, zatraceně. Takhle ho sejmou toho chlápka v tom Jeepu. Navíc už je v tom Jeepu Němec, zatraceně. Ah, pěkně to blaflo. Tak pojďme to zkusit. Rychle tu vlajku vtáhnout, než se tu někdo objeví. Ale teďka jsem to pěkně schytal. Rychle nahoru, tady nás to může opravit. Jo, a je to naše. Němci jsou vyhnaní až zpátky do jejich hlavní základny. Tak i když to ze začátku ta leta mise vypadalo opravdu hodně špatně, vypadalo to na prohru, tak se nám to podařilo totálně zvrátit v náš prospěch. A, takže musím říct, to opravdu super. Možná, že tady u toho kopce se nachází ještě nějaký Němci, ale moc jich nebude a ty ostatní budou muset zkrátka to zase brát z jejich hlavní základny. Úplně od samého začátku. Myslím, že prostě už nemají šanci. Můžeme vyjet někam blíž k jejich základně a sledovat, jak přijíždějí. Oni na to samozřejmě budou mít teďka techniku, budou mít dělostředstva, tanky a tak dále. Takže kdyby ta bitva trvala ještě nějakou dobu, tak je naprosto jasný, že by dokázali zase několik bodů zabrat zpátky. Na takovou dálku. Dělostředstvo hezký. Tak a je to tam. Bitva o poslední ze dvou kopců za $1,000,000 byla vybojována těžce. Nebýt spojenecké vzdušné podpory, zajistili by si Němci vítězství. A spojenci tak teď mají vynikající výchozí pozici pro nadcházející bitvu o Monte Cassino. Což je ovšem poněkud zvláštní, protože pokud je tohle opravdu bitva o Monte Fantacroce, tak tenhle ten kopec, tohleto území se nachází na severu Itálie. Pravděpodobně, tady nejsem úplně jistý, nejsem nějaký historický expert na tohle, ale pokud je tohle Fantacroce, tak přece nemůže následovat Monte Cassino. Leda, že by snad tvůrci hry nějak popletli názvy a měli v úmyslu tam tenhle ten bod, tuhle tu misi vlastně pojmenovat nějak jinak. Každopádně no, Monte Cassino padlo v podstatě dříve než Fantacroce. No nic, tak já vám děkuji za pozornost. Jsme na samém konci kampaně. Tohle je, ačkoliv to možná v popisku tak ani nevypadá, závěrečná mise. Takže v podstatě jsme dokončili celý datadisk, celou cestu do Říma. A příště se můžeme vrhnout na datadisk druhý, který přináší do hry mnohem víc nového obsahu než tenhle ten první datáč. Myslím si, že to bude opravdu hodně zajímavý, protože před námi je datadisk s názvem Tajné zbraně druhé světové války, který obsahuje opravdu tajné zbraně, které skončily třeba jenom na plánech nebo ve formě prototypů. Takže budeme moci si vyzkoušet vozidla, které se do reálných bojů nikdy nedostali a některé z těch vozidel jsou opravdu hodně unikátní. No, zatím tedy ahoj.